Takže čaute lidi, vítám vás z tohoto živýho let's play na hru Bravo Stars. No ale já ho hraju díl, ale já jsem ho natáčel. Takže tady vidíte, jak jsem si to rozebral. Vidíte, tady mám. Mám aj to, ale mám 223 pohárku. Musím si nahrát dneska bula. Tak jdeme na to. Asi bude jenom jedna hra. Protože nevím. Ale bude rozhodně jedna hra jenom. To je za týpka, tyko. Se to seká, lidi. Lidi, mi se to seká, já nebudu dělat Bravo Stars. To je lepší, když to hraju sám. Lidi, tak zahrám si Free Fire, to bude lepší. Připojte si někdo na ten. Hle. Stream. Někdo se nechce připojit. Nenapsal nám nikdo? Nope. Uvidíme. Jsem vyhrál včera. Jenom na den dneska. No tak vidíte. Mě obsah. To znáte. Michal 14 dny, tak si zahrám. Michal je stream, jestli se připojíš. A nikdo se nechce připojit na stream, to je zajímavé. Podíváme se. To je Michal. Já streamuju. Thank you.
Dáme jednu horu. Lidi. Lidi, pardon, že jsem nemluvil. Lidi, no, uvidíme, snad se někdo kouká, tak napište. Třeba to nevadí. Petr je první. Seky, lidi, seká se vám to, tak napište do komentáře. Protože já tenhle streamu zaruším za chvíli, pokud se to bude sekat. Hej lidi, co to je za bloky? No, nikdo nenapíše. Lidi, mě se...